Dobrý den, ahoj u dalšího dílu pořadu Variáda Nákupák. Už máte připravenou pomlásku? Velikonoce jsou totiž za dveřmi a k ním se rozhodně pojí i velikonoční pečení. Když potřebuji něco do kuchyně, tady v Tesco mě nikdy nesklamou. Je to česká firma, která má originální výrobky na pečení, vaření i stolování. Nejikoničtějším symbolem Velikonoc je zaručeně beránek. Každý z vás ho hravě zvládne upéct perfektně. Stačí mít odolnou keramickou formu s pečlivě tvarovanými detaily. Díky nim bude váš vlastnoručně upečený beránek vypadat uchvatně. Forma je vyrobená z poctivé glazované keramiky a má nepřilnavý povrch. Proto vám z ní beránek půjde snadno vyklopit. Do velikonočního pečení můžete samozřejmě zapojit i ty nejmenší. V Tesco mě najdete formičky a razítka na sušenky s velikonočními motivy. Stačí, když dětem pomůžete s těstem a vykrajování nebo razítkování už hravě zvládnou sami. Ještě nemáte program na Bílou sobotu? Pak právě pro vás a vaše ratolesti připravila Variáda na 16. dubna naprosto senzační program. Můžete se třeba zúčastnit zajímavých workshopů, jako je zdobení vajíček nebo pletení pomlásky. A taky pro vás má Variáda spoustu her a soutěží. Vyvrcholením tohohle báječného dne bude živý kůň, na kterém se budete moci svést. Tak stahujte naši aplikaci Variáda Klub, která vám přináší odměny, slevy, hry a aktuální informace z našeho centra. A taky sledujte náš Facebook, Instagram, YouTube, TikTok anebo webové stránky variáda.cz. Já se na vás těším zase příště u dalšího dílu pořadu Variáda Nákupák. Ahoj a nashledanou.